Dobré odpoledne v 16 hodin 5 a půl minuty. Dnes jsme pozvali celkem 17 hostů. Proč 17 je na snadě? Je 17. V 17 hodin a 11 minut i tentokrát odvysíláme odtud živě modlitbu pro Martu. No a za chvíli si budeme povídat s našimi dalšími hosty. Radiožurnál na Národní. Díky, že můžeme. A těmi hosty jsou Nikola Hořejš ze společnosti STEM, což je pracoviště, které se zabývá i dlouhodobými analýzami vývoje společnosti. Dobrý den. Dobrý den. No a je tady s námi muž, který se vrací na místo činu. Martin Mejstřík, jeden z někdejších studentských vůdců, pozdější senátor a dnes... Dobrý podvečer. Dnes dobrý podvečer. Vítáme vás tady, Martine. Rád vás po letech vidím. My jsme vás záměrně posadili mezi mě a Nikolu Hořejše, protože když jste přišel, tak jste vzpomínal na to, že někdy na začátku 90. let jste odešel ze studia z debaty, kterou jsem moderoval, ale nemůžeme si vzpomenout, proč jste odešel. Já už taky nevím. No něčím jste mě naštval. Počkejte, nebyli jsme tam sami dva. Byl tam ještě Šimon, Pánek. Jo, jasně. To byly ty hektický týdny ještě, myslím si, že těsně po volbě prezidenta a nevím. To je jedno, jako dneska neodejdete. Budiš to důkazem, že ani mezi studenty tehdejšími nebyla naprostá pohoda a harmonie. Což se ukázalo v tom studiu, kde asi to byl skutečně Šimon, který mě nějak naštval, jak jsem odešel. Tak jsme to hodili na Šimona Pánka tak. A můžeme jít dál v družném Šimone hovoru. Zdravím. I s Martinem Mejstříkem. A proboha, vy se někdy scházíte, ta vaše skupinka? No, to byly skupinky dvě. Ta naše skupinka se rekrutovala ze studentů Akademie muzických umění, zejména. A ta druhá skupinka, kde byl Šimon Pánek, tak ta spíše z těch dejvických fakult. Takže... Ta naše skupinka se sešla teďka nedávno a se Šimonem jsem se viděl naposledy před rokem, po mnoha letech. Jaké to bylo? No, byla tam chvilka napětí, ale nakonec to dobře dopadlo a řekli jsme si, že co jsme si, to jsme si. A že bychom příští rok, protože bude takové kulaté výročí, tak mohli zase po letech spolu něco provést, tak uvidíme, co. Revoluci? To už stačilo, nechme ne? Nechme se překvapit. Vy jste 18. listopadu 89 vyhlásil na Václavském náměstí zahájení té společné stávky studentů a herců. Vstoupil jste do dějin vlastně. Co to s vámi dělá? Co to se mnou dělá? Hmm. Já myslím, že vůbec nic. Já nevím, já jsem nikdy, ač herec, tedy, kteří k tomu nějak inklinují, mají rádi tu slávu, potlesk a plné hlediště lidí, tak já jsem tomu nějak odolával, nikdy jsem nepropadl tady těm pocitům, takže pro mě to neznamenalo nic. Výjima toho, že jsem chtěl odvést tu práci, která mě byla naložena co nejlépe, takže jsem měl velkou zodpovědnost. A to mě drží doteďka a nic víc mě to jako nedalo, nebo nevím. Martine, věděli jste tenkrát, co nechcete? Věděli jste, co chcete? No, já řeknu, co jsme nechtěli a co vlastně se nedokončilo. My jsme chtěli společnost bez komunistů. My jsme se domnívali, že jsme zvítězili nad komunistickou totalitou. A že samozřejmě bude následovat to, že s tou totalitou se vypořádáme, že komunismus bude zakázán, podobně jako nacismus, protože je srovnatelný minimálně počtem obětí, které má na svědomí a to se nestalo. Takže vy se ptáte na tu představu... Já jsem ptal spíš na to, co jste chtěli, ne? My jsme chtěli demokracii, ale... Samozřejmě jedna věc je ta, že jsme o ní příliš nevěděli, ale bylo jasné, že demokracie rovná se svoboda, že prostě svoboda je v protikladu ke komunismu a že součástí toho, co chceme, tak je vyrovnat se s tím zlem, které tady 40 let drtilo tuto zemi a naše národy dva. Jo. To s tou demokracií souvisí. My se asi k tomu dostaneme, tady STEM mě jistě doplní. Že nedá se stavět demokracie na písku. No, my musíme pojmenovat to zlo. Musíme si říct, že
komunismus skutečně zlobil a že chceme stavět tu společnost na pevných základech. Ale to nelze bez toho, aniž to zlo pojmenujeme. Václav Havel hovořil o tom, že pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí, ale ta pravda nemůže zvítězit, pakliže to zlo, tu lež nepojmenujeme. Děkuju a obracím se tedy, jak jste říkal, na STEM, na Nikolu Hořiše. Jaké vysvědčení by lidé české demokracii vystavili teď? Já bych řekl takové průměr. Podle dat, které... Ano. Já se budu držet dat, nebudu mít zajímavé příběhy, historiky, spíš to budou nudná čísla. To vysvědčení je takové průměrné, když budu konkrétní, tak asi 43% společnosti říká, že demokracie je v podstatě v pořádku. Samozřejmě kámen úrazu je v tom, co je to demokracie, to je strašně vágní, každý si pod tím něco představuje. V podstatě jsme na tom v regionu dobře, oproti jiným zemím se zdá, že nechceme vládu silné ruky, nechceme diktátora, nevážíme si diktátorů, už jsme si přestali vážit i třeba diktátora Putina a dalších. Ale není to nějaké zářné vysvědčení, že bychom byli nadšení. Jo? A je to ze dvou důvodů. Část společnosti ta to vnímá optikou hlavně toho, co mi demokracie přinesla. A tam je velké zklamání. A část to vnímá takovým pocitem, řekl bych, nespravedlnosti ve společnosti. Mají pocit, že po roce 89 se nějakým způsobem asi opomenula vláda práva, opomenulo se justice a neplatí zde nějaká pravidla nebo řád, který by očekávali, že přináší těm, kteří si to zaslouží, to, co má, a těm, kteří si to nezaslouží, nějaký trest nebo něco špatného. Takže jsou tu dva zdroje toho zklamání a ta otázka nestojí, jestli jak hodnotíme 89 nebo jak hodnotíme předchozí režim, na tom se docela jako společnost shodneme, ale hlavně jak hodnotíme ten vývoj po roce 89. To je to, co společnost rozděluje. A když se díváme na ta data, tak často vlastně ta otázka, jak hodnotíte vývoj po roce 89, vám odpoví nebo určí všechno, jak se díváte na svět, na Evropskou unii, na Rusko, na válku, na v podstatě i na covid a konspirace. To je hrozně důležitá otázka. Martin Mejstřík a jeho kolegyně a kolegové vlastně začali hodnotit ten rok 89 rok poté. Ono už je to, Martine, 33 let, kdy jste vlastně byl spoluautorem manifestu studentských lídrů roku 89. Ten se vžil pod pojmem ukradená revoluce. Jak na to dnes vzpomínáte? No, pořád zůstala ukradenou. Nemysleli jste to tak, že revoluce vám může být ukradená, že? Ne, my jsme právě opravdu rok po 17. listopadu, to znamená, že ten první rok tady probíhaly změna politických elit, první volby, jestli se nepletu, tak začala privatizace, nebo se o ní hovořilo velmi usilovně, se hledal ten model, ale my jsme věděli, že za ten rok vlastně se posouváme někam, kam my jsme nechtěli. My jsme prostě, nám tam scházelo to vyrovnání se, o kterém jsem hovořil před chvílí. Nám tam chyběl ten zákaz těch komunistů, očištění společnosti od komunistů. Tady padlo to, že si lidi stěžují na nevymahatelnost práva. No to je 30 let po té obrovská ostuda. To je pro mě jako nepředstavitelné, že jsme to nezvládli. A nezvládli jsme to proto, protože ta justice, ale i policie, silové složky, bohužel i armáda, ale zůstáváme u té justice, protože ta na nás má největší dopady, tak zůstala infiltrovaná komunistickými soudci. Já ještě jako senátor v roce 2008 jsem se pokoušel dostat z ministerstva spravedlnosti k údajům, které by mapovaly politickou a profesní minulost soudců. A to byla tajná informace. Vy jste se soudil s komunistama o nějaký majetek, který vám ukradli. A soudil to soudce, který byl komunista, ale vy jste neměl přístup k těm údajům, takže jste nemohl napadnout toho soudce ze zaujatosti. A to je skandální. Jo? Ministrem byl ministr Pospíšil za ODS, který to obhajoval. Takže já naprosto chápu českou společnost, že v tomto smyslu je rozčarovaná. Protože to právo, spravedlnost patří k pilířům té demokracie. A samozřejmě, když to nefunguje, ta justice je jednou z těch tří noh, na které ta demokracie stojí, tak lidé mají
rozpačité pocity a jsou nespokojení. Já se jim nedivím. Upřímně řečeno, je to selhání všech elit, opravdu všech elit po roce 89. Které a je to je téma k širší debatě, jestli to by to není vůbec k širší debatě, to je jedno z našich. Jestli by byla tehdejší justice práce schopná, pokud by se očistila všechno. Když se podíváte na statistiky, protože už se k těm údajům dostanete, tak ty komunistický soudci postupují v té hierarchii výš na odvolací soudy. Takže vy sice vyhrajete v tom prvním kole, ale jdete výš, kde sedí ten komunista. Doteďka, v roce 2023. Já bych jenom to upřesnil, ta společnost to vnímá jinak, než jak to popisujete. A to neznamená, že to někdo vnímá lépe nebo hůř, ale ona už vlastně trochu jako zapomněla na tu minulost, co se s námi táhne a proč. A vnímá už jenom, že v té současnosti to nefunguje tak, jak by si ideálně představovali. Vlastně už si to nespojujeme s tou minulostí, proto se taky může stát, že někteří, kteří v 90. letech zbohatli, tak nyní třeba používají a kritizují 90. léta a říkají, že dnešní doba připomíná komunismus. Proto vlastně ztrácíme tu paměť jako společnost velmi rychle. To je jako univerzální fenomén. A druhá věc, ona ta nespokojenost demokracií není jenom u nás. Ona ta nespokojenost demokracií je poměrně evropský fenomén celkový. Nástup nějaké radikálních stran, radikální pravice, která nahrazuje sociálně demokratické strany, tady strany, které se snaží hledat řešení pro lidi, kteří mají třeba ekonomické problémy nebo na tom nejsou ekonomicky tak dobře, tak to je celoevropský fenomén. Takže je tady taková trochu deziluze, že vlastně funguje ta demokracie pro mě, dělá něco pro mě, jako přinese mi to, jako je samo o sobě hezká, dám si ji do vitríny, dám si ji jako za to, ale je mi k něčemu v každodenním životě. Tato deziluze tady, myslím, je obecnější. Ti lidé, kteří vám odpovídají na podobné otázky, se podle mě v těch postojích dělí taky podle toho, jestli pro ně polistopadový vývoj byl příležitostí, kterou chytili za pačesy, anebo jestli je ta skutečnost válcovala. Beze sporu. Ale taky často vidíme takovou jakoby nejsklamanější část společnosti někdy 55 až 65 let. Jo? A tam často je to právě nějaký pocit deziluze, nějaký pocit, chytili jsme příležitost, ale to Německo, jak jsme doufali, že doženeme, jsme nedohnali. Někteří to vnímají takhle materialisticky. A nebo naopak to, jak jsme si mysleli, že tady nebudou šíbři, tak ti tady pořád jsou, protože to prostě bohužel i částečně ke společnosti patří. Takže je tady i ne nevyužití, ale využití a potom následné zklamání, to je velký častý příběh český. To s Martinem Mejstříkem pamatujeme, protože jedno z těch sousloví, jedno z těch hesel bylo, že dobře, návrat do Evropy, ale doženeme Západ. Že? Tam to bylo i kvantifikováno, za kolik let na tom budeme tak jako Rakousko, ale myslelo se spíš ekonomicky. To dohnání. Určitě ano, protože ta ekonomika, to DPH, že to je nejvíce vidět, je to měřítko úspěšnosti lidí. HDP. Úspěšnosti lidí a národů, ale myslím si, že demokracie stojí na hodnotách, které nejsou materiální. Jo. Důležitá, já se teďka hádám v úzovkách se svým spolužákem z Akademie muzických umění, který mě veřejně podpořil pana Reichla na nějaké demonstraci a přiklání se jakoby k té ruské vlně, nějaké nebo proruské vlně a argumentuje, nebudu to zde uvádět, ale důležité je to, důležité přece je to, že my, na rozdíl třeba od toho Ruska, tady máme svobodu, ať je jakkoliv nebo ta demokracie je jakkoliv diskutabilní některé její aspekty, ale pořád tady máme svobodu. Jo, zkuste se postavit v Petrohradu na náměstí s bílým papírem, tak vás seberou, že? Takže zpátky těm hodnotám. Tohle je hodnota, která pro mě je důležitá, ani ne tak to DPH nebo HDP, ale ta svoboda. Jo. A tu tady máme. Jo. Se všem souhlasím s tou kritikou, která zde zazněla, s těmi bolestmi, kterými musíme procházet. Ještě bych se vrátil k té Evropě a k té demokracii v Evropě, která je v krizi obecně. To určitě nejenom v Evropě, ale v Americe. A naše děti budou mít co dělat, aby se s tím nějak vypořádali. Nicméně já bych se zaměřil na Českou republiku. Jo. Jsme v Čechách, to je vždycky
To je mé motto. Pojďme zkusit změnit klima nebo poměry v našem baráku, v naší ulici, v naší čtvrti, v naší obci. Pojďme to vylepšit, když se nám něco nelíbí. Jo. Tak pojďme začít u nás. Já se obloukem vrátím k těm komunistům. Prostě to je před náma. Tohle, to, jestli nedokážeme, tak nikdy nebudeme moci říct, že jsme před 34 lety, 17. listopadu 89, zvítězili nad komunismem. Nezvítězili. Ty komunisti tady pořád se nám snějou do tváře. Oni obsadili ekonomiku. Oni obsadili vlastně i politiku z pozadí. Že jo? Oni obsadili, nechci to úplně přehánět, ale i média třeba. Že? Já neříkám, že bychom měli se chovat jak oni, ale měli bychom jednoznačně to zlo pojmenovat a postavit opravdu tu ideologii a tím začít v té očistě jakoby. Ideologii mimo zákon. Já musím říct, že jsem v tom začal něco dělat, pokusím se oslovit senátory, poslance, zakládám nějakou občanskou iniciativu a byl bych velmi rád, kdyby se nám to opravdu k příštímu výročí 35. povedlo, že by konečně ty elity nás v tomto punktu přestali zrazovat. Přestali zrazovat tu revoluci, ten 17. listopad. Jinak se tady můžou uklanět u toho pomníčku, jo, s těma věncema. Na to já kašlu, prostě, ať konečně něco udělají. Ať tu revoluci dokončí, když jsme to nedokázali díky různým věcem v roce 89 nebo v roce 90. Není pozdě. Nikdy není pozdě, když zjistíte, že jste udělal chybu, tak tu chybu se pokusit napravit. To takže je to jenom takže, k našim pánům poslancům. Děkuji. Takže to je to, o čem jste se bavili se Šimonem Pánkem. Já nebudu předvídat. Nechce se překvapit. Dobře. Pan Hořeš se hlásil. Ještě k tomu dohánění západu a k těm hodnotám. To je strašně důležitá věc, abych to vytáhnul z druhé strany. My teďka sledujeme v těch datech vlastně na české společnosti pro mě velmi zajímavý fenomén, že osobně jsme docela spokojení, osobně se cítíme docela bezpečně, osobně se cítíme dobře, máme ekonomické obavy, jako ta nemalá skupina společnosti těžko vychází v současnosti s příjmem, ale i tak to nejsou jako katastrofická čísla, ale cítíme extrémní vystrašení do budoucna a protože nevíme, kam jdeme. Vlastně česká společnost teďka nejvíc vyjadřuje, co bude dál a všechno očekává, co bude dál, že bude horší. A myslím si, že důvod tomu může být, že vlastně jako nikdo neformuluje jasně, tak co potom dohánění západu bude. Jo? Na jakých hodnotách tuto společnost teďka postavíme. Protože je tam vize ekonomická, ale ta se v tuhle chvíli vlastně zastavila, ale chybí tam nějaká vize společenská, kam dál budeme pokračovat. Takže ta společnost říká, řekněte nám, kam půjdeme. A my potom, když budete dostatečně důvěryhodní, tak vám budeme věřit a půjdeme za vámi. Když se zeptám vás jako sociologa, jako výzkumníka, jsou tady voliči, kteří volí tu, onu stranu, to nebo ono hnutí, ale pak je tady nemalá skupina nevoličů. Co od nich můžete čekat na základě dat? Že zase nepůjdou k volbám. Je to takový fenomén, že lidé, kteří nechodí k volbám, moc nechodí k volbám. Ono to je, chození k volbám je hodně dané tím, jak jste vychovaný, v jakém prostředí vyrůstáte a tak podobně. A potom je to, jestli nějaké téma, které vás zvedne ze židle. Třeba v Británii jsme viděli, že nevoliči přišli k referendum o Brexitu a tím pádem vykývli ty průzkumy, které se ukazovaly. Minulé volby do Evropského parlamentu, které budeme mít příští rok, tak minulé taky přišlo spoustu prvovoličů a nevoličů, protože zase viděli nové naděje, nové šance lidí. Ale obecně ty nevoliče můžeme rozdělit na apatické s nezájmem a frustrované protestní hlas nebo antisystémové hlasy. Těch antisystémových je u nás relativně málo. Oni jsou vidět, protože se dokážou sejít na náměstí a dokážou udělat demonstraci, ale vlastně pořád těch antisystémových je 5%, 6% příznivců Putina do 3% a kleslo to. Takže těch antisystémových lidí je velmi málo, ale je tady hodně těch apatických, těch, co vlastně mají pocit, že to nemá cenu, nebudu se o to zajímat, radši tu politiku nebudu sledovat, radši si zprávy nebudu pouštět, protože tam vykoukne něco hrozného a nemá cenu s tím něco dělat. Mimochodem z mezinárodního srovnání vlastně bohužel pro mě vychází na velmi špatná statistika, že Češi si velmi často myslí, že nemá cenu s tím něco
něco dělat. Že nemáme tu moc něco změnit. A to si myslím, že třeba je jakoby hliněná noha české demokracie, že se nám nepodařilo v občanech vypěstovat nebo ukázat jim možnost, že mohou něco změnit, že mohou něco udělat. To je to, co říkal Martin Mejstřík, začněte hned ve vašem okolí, což říkáte také jako bývalý komunální politik a jako otec tří dětí. Určitě ano, ale zase bych to neházel na nás občany, co jsme tam v tom podhradí. Vy jste byl skoro na hradě. Já z toho nesouvnu, je to určitě důležité začít u sebe a v tom nejbližším okolí. Na druhou stranu hovořil jsem o selhání elit, který selhávají 34 let. A z toho my se... To neokecáme. Jestliže ty elity se nezačnou chovat skutečně jako autority, které vedou ten národ, kteří mají zodpovědnost, kteří jsou čestní, spravedliví, kteří nekradou a nebojí se říkat, že se krást nemám, tak ta společnost bude vypadá výborně. Já musím říct, že jsem hrozně rád v Čechách a vážím si lidi, se kterými tady tu zemi sdílím. Jo. Ale zlobím se na ty elity, ne na lidi. A tak bych je jako velmi prosil teda naše politiky, aby se nad tím zamysleli. Nestojí to za to. Vaše vily, vaše auta, vaše jachty, letadla, tryskáče, ty si do hrobu nevezmete. To, co tady po vás zůstane, tak je to duchovní poselství, to dobro, který tady my můžeme zasét a sdílet s ostatníma. Že? A já věřím tomu, že tam jsou v tom parlamentu taky, že se probudí a že tu revoluci spolu dotáhneme, tu duchovní revoluci. My jsme nechtěli dohánět Západ v tom materiálu, ale v tom duchovnu. My jsme chtěli, znova se vrátím k té svobodě. Člověka odlišuje od zvířat, od té džungle to, že jsme svobodní. My máme svobodu se rozhodovat a svobodu si utvářet ten život a utvářet naši společnost. Mám pořád na jazyku takovou kacířskou prosbu. Martine, řekněte mi, co skvělého se za těch 34 let z vašeho úhlu pohledu v Česku stalo? A máme ho. Ne, že jsme tady, že se máme dobře, já chápu, že ne všichni, že jsou určitě sociálně slabí rodiny a lidi, kteří mají problémy materiálního rázu. Na druhou stranu žijeme v Evropě, jsme součástí velmi bohaté společnosti, takže bych neodkazoval všechny naše bolesti na stát. Já si myslím, že stát nemůže za nás jako vyřešit všechno, takže bych apeloval na nás, kteří jsme bohatší, aby se o ty chudší starali a o ty potřebné starali, což se mimochodem děje. Jo, já úplně žasnu, když je nějaký problém, tak jsme schopni vybrat statisíce a miliony. Že? Takže, na začátku podpora ukrajinských uprchlíků byla úplně fenomenální. Nejenom tohleto, že? Prostě tornádo na Hodonínsku, že? Nemocný lidi, děti a tak dál, potřební lidi. Takže my jsme jako společnost úžasná. Jo. A podařilo se nám vybudovat přes všechny peripety opravdu skutečně jako základy demokracie tady máme. Jo? Máme fungující jakž takž demokratický systém, ale to, co nám tady schází a to, co se bohužel podařilo nacistům a posléze komunistům vybít ty elity a ty musíme znova si vybudovat. No, bude to chvíli trvat, já jsem si myslel, když se vrátíme do toho roku 90, že skutečně v tomto smyslu doženeme ten Západ daleko rychleji. Asi nám to bude trvat tak 40 let, do kterých píše starý zákon, že když Mojžíš převáděl ten kdysi zotročený národ izraelský přes spoušť a chtěl dovést do té svobodné země, tak mu to trvalo 40 let. My se tomu asi nevyhneme. A to počítáte od roku 89 nebo od dneška? Od roku 89. Já myslím, že už jsme u cíle skoro. 34, takže ještě 6 let a bude to v pohodě. Bude to v pohodě. Tak děkujeme i za tuhle vizi České republiky někdejšímu studentskému vůdci, někdejšímu senátorovi Martinovi Mejstříkovi. Martine, děkuji, že jste se tady zastavil a osobně jsem rád, že jsem vás po těch x letech viděl. Já děkuji, že jste mě pozvali a děkuji, že jste náš milý národe a bude líp. Byl tu s námi i Nikola Hořejš ze společnosti STEM. Pane Hořejši, taky byl nám ctí a děkujeme. Děkuji za pozvání.
Posloucháte Radiožurnál, speciální vysílání z Národní třídy. Budeme tady ještě do 18. hodiny 30. minuty. Před námi jsou další...